bych chtěla všem divákům poděkovat všem členům divadelního souboru Skřivan, ale samozřejmě nejvíc Jiřině Skřivanové za to, že to všecko zecvičila, vymyslela, látila je celou dobu, ale prostě se to podařilo. Mrzli tady, všecko bylo dobrý. Já mám jenom takovou malinkatou úlohu, že jsem ten výběrčí daní, takže kdo jste nepřispěli a chcete, tak ještě můžete samozřejmě. A důležitá věc, samozřejmě, že ty úžasné kostýmy, a sice byly levné, ale nebyly zadarmo po sekáčích, takže oni si něco vemou. A co zbyde, tak pozor, pojďte se posunout, ještě tam vyfotíme Jiřinu. Máme tady tento úžasný znak, který Jiřina s Ondrou vlastnoručně objevili v hospodě, které? Na Šipkách. Na Šipkách, jo. Na Šipkách v kasárnách. Půjčili jsme ho na naši výstavu 130 let turistiky. Půjčili jsme ho, ale protože je soukromého majitele a on už ho nepotřebuje, tak možná bude náš, když si na něj vyděláme. Čili, že co zbude, to se nepropije, ale to půjde na zakoupení tady toho znaku, který s náma bude cestovat. Původně byl na Červenohorském sedle v jedné z prvních chat klubu českých turistů. Potom, jak se změnila doba, tak mě jednu dobu s ním nabírali uhlí a byl tak zapomenut. Ale nějaký člověk z horské služby ho tam objevil, zachránil, umístil ho do hospody na Šipkách a tak se dostal k nám. Čiliže tady tenhle ten znak my musíme mít, protože on s náma bude jezdit. Máme maskota Bludáčka, ale nemáme ještě pořádný znak, jo? Takže říkám to jenom z toho důvodu, že nemyslete si, nekoupíme to, to sloužit dobré věci. Děkujeme! Děkujeme!